Kdyby bylo východní Německo zasaženo nukleárními střelami v době studené války, toto by bylo místo, kam by se ukryla hlava státu. Úkryt se nachází 50 kilometrů severovýchodně od Berlína. Třípatrovému bunkru se také říká Honeckruf, po vůdci východního Německa. V současnosti je dočasně otevřen pro veřejnost, než bude navždy zapečetěn. Výstavba bunkru trvala 5 let a spotřebovalo se na ní 85 000 tun betonu. Stavba je po technologické stránce tak vyspělá a drahá, že jiný podobný bunkr už nebyl postaven. V případě nukleárního útoku by místní vstoupili do této dekontaminační zóny. Pak by prošli tímto 250 metrů dlouhým tunelem do útrob bunkru. Předpokládalo se, že bunkr by dokázal poskytnout úkryt 400 lidí na 14 dní. Tyto postele byly dokonce navrženy tak, aby tlumily otřesy případných explozí. Naštěstí nebyl bunkr nikdy použit a už ani nebude. Jeho údržba je velmi drahá a tak bude vstup zalit betonem a bunkr bude nadobro uzavřen.